Lidi, jdeme otevřít Lucky bloky. Takže jdeme otevírat, no. Tak, otevíráme. Tak. Otočíme se a schválně. A je to... Karlo, kráp limonatáne a zase Karlo, tak to je fakt špatný. Tyhle Lucky blocks na ty, prosím, losik sem, prosím. No a je to Tipiti Taco, tak jako co tohle to je? Já to nechápu, co? O nějaký event? Co to je? Dneska neměl být žádný event, jako vážně. Jo, aha, to je takový ten admin machine. Jo, z toho přešel dul. Já mám jenom rádi, s čím z toho admin machine půjdou ty dobrý, ale jenom se nekouknu, kolik dělat, když chce mít toho kraba. Ne, on je hodně špatný je. No, tak ale já bych řekl, že tohle nebylo moc dobrý ty Lucky bloky, jo. Tak zjistím, jestli splácám. No, zatím ahoj.